Tohle je předposlední věc, co budeme otvírat. Musím vám to ukázat takhle, to ani není vidět pořádně. Prdek Black 1617. 1617. Nádherný karty. Já se omlouvám, to musím říct na blbě. Nádherný karty. My jsme zvažovali, jestli, protože máme oba k dispozici, jestli dát do toho Grubreaku case Blacků, anebo case Black Diamondů 1718. Nakonec jsme se rozhodli pro ty diamondy, protože to plnění se nám zdálo lepší. My máme ještě ten Black k dispozici, takže ho můžeme zkusit příště do randomu. Ale karty jsou to teda nádherný. Opravdu hodně, hodně povedený. Tohle je vlastně série, která uzavřela 16-17 sezónu, paradoxně i po kapu, což nebývá zvykem u Upper Decku. Ale stalo se. Takže, tohle to jsou Rookie Trademark Relics. Tenhle rok opravdu hezký, byly krásný ty karty. Na to, že jersey, no, tak prostě tak jako dobrý. A tady to je Kyle Connor, jsem zapomněl. To není vůbec špatný jméno. Kdyby tam nebyl Laine, tak asi nejlepší nováček. No a teď vám ukážu něco, co asi hodně potěší, ale hodně. Protože tohle to je Kuba Vrána na Diamond Relic. Je to Double Diamond Relic. Tak to je mega trefa. A já si myslím, že s Kubou Vránou nás to musí potěšit, takováhle trefa. To je prostě pecka. Já jsem ji nedávno sledoval a její cena není vůbec malá. Myslím, že odpovídá takový jedný až jeden a půl pozicí, která stála v tomhle Grubreaku. To je krásná trefa. Tohle to jsou jakoby pravý diamanty, ale vyrobený, ne nalezený, ale vyrobený diamanty. Tam, když se to vidíte, to je krásný. Takže to gratulujeme tomu, kdo má Washington. Ale není to ještě pořád všechno. Tady máme hodně tlustou podepsanou kartu. A já jsem chtěl říct, že nevím proč, protože ty normální jsou slabý. Tato je totiž v limitaci 25/25. Protože ta normální podpisovka Obsidian Signatures je daleko užší. Tohle to je 180 tlouštka. A tam ta bývá nějaká 50, možná 75. Ať to neokecávám, tohle to je Joel Eriksson Ek. Velmi šikovný klučina pro Minnesota Wild a v krásné limitaci 25/25. Takže paráda. Tohle já osobně bych úplně nejsem fanda toho, když tam máte jerseynu a podpis od stejného hráče. Myslím si, že tohle by Upper Deck měl změnit. Přitom není to teda špatný, ten Kyle Connor není vůbec špatný, já myslím, že ten, kdo má Winnipeg, tak může být teď hodně spokojený. Tohle je Lasters Rookie, limitace 52/299. Paradoxně už teď nám vlastně vyšly další Lasters Rookie na tuhle sezónu, protože jsou vkládaný do SPX. Mě to trošku zblblo, protože jsme dneska natvírali SPXa. A řadovka ještě tam je Joe Sakic. Limitace 268/299. To je celý. Já si myslím, že tady musíme být spokojený, i kdyby to někdo koupil, tak musí být, protože Kyle Connor není vůbec špatný jméno, Eriksson Ek 25 a Kuba Vrána, dobrý. 4 karty nováčci, no, bohužel to tak už dneska je, ale jako tohle to je parádní trefa, opravdu parádní. Tak. No, a my půjdeme na to hlavní.